Přesně 80 let uplynulo od transportu plzeňských židů do koncentračních táborů. Smutné výročí si zástupci židovské obce spolu se zástupci plzeňského kraje připomněli ve staré synagoze v Plzni. V těchto dnech si připomínáme právě první transporty plzeňských židů a židů z okolí. A ten dnešní den, nebo ta dnešní vzpomínková akce by měla právě připomenout osudy konkrétních lidí, protože často se nám může stát, že časem po několika desetiletí se z té historické události stane pouhá zmínka v učebnicích bez konkrétních osudů těch konkrétních lidí z konkrétního místa. A to si myslím, že je cílem toho dnešního dne připomenout si osud bratrů Goldscheiderů. Právě bratři František a Jan Goldscheiderovi byli jediní z celé rodiny, kteří útrapy války přežili. Jejího konce se dočkal pouze zlomek židů, které v roce 1942 nacisté z Plzně odsunuli do Terezína. Podstatná informace je, že takto bylo deportováno téměř 2600 lidí a přežilo to a zpátky se vrátilo ani ne 10% z nich, to znamená něco okolo 200. Moje máma byla Plzeňák, babička taky, ta se narodila v roce 1899, takže mě vždycky vyprávila různé příběhy, které se vztahovaly třeba k tomu, jak Plzeň vypadala před druhou světovou válkou, a samozřejmě, že mluvila i o této události, kdy jako spoustu známých a rodin v podstatě ze dne na den zcela zmizelo.